Ahoj všem, zdraví vás Ondra Bačina a máme tu další videjko o fotovoltaice do hloubky, kde si budeme povídat s mým kamarádem Ondrou Bajerem o tom, jaká je návratnost investice do fotovoltaiky. To znamená, pokud vám marketingově firma říká, že máte návratnost za XY, je to vůbec pravda a jak se k tomu dopočítat? Tak pojďme na to. Takže Ondrášku, já ti díky moc, že jsi opět přijmul pozvání na můj kanál a domlouvali jsme se, že se mi tady občas objeví dotazy vlastně na nějaký výpočet kalkulace TCOčka, neboli v podstatě rojky, teda obráceně, takže to znamená return on investment, návrat vlastně investice do té fotovoltaiky, za jak dlouho se vlastně vrátí zpátky. Samozřejmě já chápu, že teďkon v této dynamické době je to velmi těžký, ale napadlo mě, že by bylo jako dobrý, že bychom spolu prošli, jakým způsobem to vlastně lidi můžou vypočítat, anebo případně se taky podívali na to, jestli vůbec to, co vlastně říkají ty fotovoltaické firmy, jestli je jako pravda, a nebo ne. Tak co ty na to říkáš? OK, super. Mám tady na tebe něco nachystaného. Takže úplně ten nejjednodušší způsob je, že spousta těch vlastně prodejců fotovoltaiky, ne teda všichni, ale nějaká část, tak mají na svých stránkách většinou nějakou buď to jednoduchou kalkulačku, anebo třeba nějaký jednoduchý odhad toho, kolik se dá ušetřit. Jo? Takže pokud se podíváme na nějaký příklad člověka, který by chtěl třeba tady elektrárnu od nejmenované firmy, tady vidím 7 kWp, jo, k tomu 10 kWh baterka, takže solidní elektrárna, tam už přidáš jenom pár panelů, máš toho desítku, takže skvělý. A vidím, že roční úspora až 56 000 Kč. Jo. Samozřejmě tady kurzivou dopsaný teda při ceně 8 Kč za kWh je otázkou, jestli cena 8 Kč za kWh bude jako pořád, jo, nebo jestli se jedná teď o fenomén třeba 2-3 let, jenom, takže to je první otázka. Druhá otázka je, jestli někdo opravdu má jako 8 kWh nebo 8 Kč za kWh, jo, mně to přijde jako docela dost, jo, tak to můžou být lidi jako jsem třeba já, který vždycky čekají na poslední chvíli se vším a pak to tak jako dopadá, ale co já jsem se bavil třeba se zákazníkama, tak spoustu jich má jako tu cenu lepší, výrazně lepší, jo, takže tam potom samozřejmě i ta částka bude vypadat. Jasně, no, někdo, kdo stihnul prostě nějaký fix v nějaký jako rozumný době, což zase bohužel nejsme ani jeden z nás. Je to tak, no. Tam platí to pravidlo, že pokud to někdo umí, tak to dělá. Pokud to někdo neumí, tak radí nebo to vyučuje, že jo. A já jsem myslel, že řekneš Kovářova Kobila chodí bosa, ale tohle taky sedí. OK, no. Takže hele, tady to je dobrý, jo. 56 tisíc ročně je super. Trochu problém je, pokud ten člověk, třeba, který by si tuhle tu fotovoltaickou elektrárnu chtěl koupit, tak měl roční spotřebu nebo roční fakturu 30 tisíc. Jo. Tak tady jak si už jako nastává první jako problém, že on teda řekne, hele, tak já jsem platil 30, tady vidím, že ušetřím 56, tak to je super, to mi ještě jako 20 nebo 30 tisíc skoro vrátěj, skvělý prostě, jo, jako jsem vlastně v plusu. Jo. No to je továrna na peníze, to je továrna na peníze, no. Vlastně už hnedka od začátku, no. Takže tak to úplně nefunguje, nicméně pro tu první orientaci to asi jako stačí, když si člověk vybere, vidí, že se tam dá jako něco ušetřit a pak je právě potřeba si vždycky dát jako pozor na to, co ty firmy používají jako vstupní cenu, vlastně kolik korun jako stojí kilowatthodina. To je klíčový pro ten výpočet. Jo? Takže buď to někdo to má takhle fixně a pak tam někde, jak říkám, tady kurzívou nebo drobným písmem napíše, že uvažoval s cenou kilowatthodiny touhletou, někdo tam má okýnko, do kterého si to můžeš vyplnit sám, tu cenu za kilowatthodinu, webové stránky třeba, a předvyplněná je tam zase třeba 7 nebo 8. Jo. To je mimochodem jako typický, že už v době, kdy jako kilowatthodina stála 2 Kč, tak všechny firmy, které dělali jako kalkulačky, tak tam cpali jako úplně brutální částky. Jo. Aby jim samozřejmě ta kalkulace vyšla. Jo. Takže jestli chceš, můžeme se podívat na nějaký reálnější příklad. Jinými slovy, vlastně samozřejmě čím ta energie je dražší,
tím se to jako víc vyplatí, že jo, to je, proto je taky teďkon takovýhle obrovský boom. A teďkon jenom ještě, kdybychom to hodili do kalkulačky, teda co, to znamená, že ten bod zlomu, to znamená, kdy se vlastně ta investice, protože, že jo, tady je cena teda po dotaci 275 tisíc, což mi přijde nějak strašně málo teda. Ona, ta elektrárna je trošku menší, jo, má jenom 7 kW píku a přijde mi, že to je ta konfigurace, která je optimalizovaná na to, aby se dalo vyždímat maximum dotace. Jo, že vlastně dosáhneš na ten dotační strop těch 205 tisíc, většinou to je teď konc, ale zároveň nemusíš jako mít moc panelů, moc baterek, jo, přijde mi to, že to je zrovna tato konfigurace. Jo, možná by mohla ta baterka být ještě i trošku menší klidně, jo, a pořád bys jako... A pořád bys i s menší baterkou se dostal vlastně na to, že bys vyždímal tu maximální dotaci. Takže takový konfigurace se teď jako vidějí docela často od těch firm. Jo? Protože hodně zákazníků vlastně ten primární driver nebo to KPIčko, kterým to měří, je, že chtějí dostat tu největší dotaci. Jo? To je pro ně jako nejdůležitější. A pak teprve to druhý KPIčko je, aby teda zaplatili jako celkově co nejméně. Takže když se to potom takhle optimalizuje, tak vychází. Ale vidíš, že ta konfigurace je docela velká. Znamená, máme tam 7,2 kW píku, 275 tisíc pro dotaci, proč ne? Ta stránka je aktuální, otevřeli jsme ji dneska, tak snad to firma dodrží, když by to třeba někdo náhodou poptal a stihne to i nainstalovat. No dobře, ale teďkon jako, že po tom, co už spolu máme za sebou, tak mě tady jako vrtá v hlavě, že prostě panely jsou dneska to nejlevnější, co jako vůbec je, že jo? A tady, jestli vlastně ten jediný rozdíl je to, že tam je míň panelů, tak to přece nemůže dělat už nějakou jako velkou částku. Pokud tam není nějaký jako menší měnič, který je míň výkonej, a tam teda by mohl být jako problém, že jako kdybyste potom rozšiřoval, že jo? Hele, tady to není úplně napsaný, jo. Tady to není úplně napsaný, prostě jaký jsou detaily, nedá se to rozkliknout, vidím, tady už jenom kontaktujte nás, jo. Takže my můžeme vlastně jenom hádat, jo. A samozřejmě je možný, že ta firma, ve chvíli, když se jí ozveš a řekneš, že to jako chceš, tak provede takzvaný upsell, ty to moc dobře znáš, co je to upsell, a ona ti řekne, že ta nabídka, co jsi vybral, je prostě skvělá, ale že v ní chybí nějaký věci a bylo by dobrý je tam přidat a cena se zvedne na 350. Jo? Jasně, což mimochodem dneska, nebo v tu dobu, co jsem to tak teď sledoval já, tak 10 kW píková elektrárna s 10 kWh baterkou stojí 550 tisíc korun, to znamená přes 500 000, dotace 205, takže ve finále prostě ten člověk zaplatí 350 většinou, 340, 350 nějak tak. Jo, takže máš pravdu, 275 je jako vlastně super cena a my se můžeme jenom dohadovat, co v té ceně je. Jasný, jasný, OK. Takže 275, tady vidím, že ročně ušetří 56 800, 56 800 korun, takže návratnost pod 5 let, to je prostě pecka, že jo. Bych si pořídil třeba 3 nebo 4, aby mi to vydělávalo co nejvíc, jo, určitě. Prostě, když to má takovou super návratnost. Jo. No a teď se můžeme podívat, jak to jakoby bude, pokud ten zákazník do toho vloží trošku reálnější čísla. Jo, pokud do toho vloží opravdu ten svůj aktuální stav. Takže já tady mám od konkrétního člověka nějaký zadání, tak jak on to má. Takže má ve vysokém tarifu spotřebu 1 MWh, v nízkém 5 MWh. Ježišmarja, co bych za to dal? No já taky, to jako je super. Jo, je to jako dost docela, jo, jako 6 MWh ročně není jako úplně málo, to vidíš, že to není byt, že to je barák, jo, ale prostě pohoda. Ročně zaplatí 31 000 korun, jo, cca prostě, takže to není špatný. Jistič má 3x20, distribuční sazbu D25D, což v podstatě znamená, že má nějaký boiler na elektriku, jo, nějakou jako kratší akumulaci v podstatě, jo, že tam má nějaký takovýhle ohřev TUV a tak dále. To má v podstatě téměř každý, kdo chce. Je na distribučním území ČEZu a zároveň i obchodní nabídku má od ČEZu, takže má nějaký ceník ČEZu, na který se mu povedlo v nějaké rozumné době ještě přejít. A tady vidím, že topí plynem, dřevem, uhlím, co se zrovna najde, takže z toho pak logicky vyplývá samozřejmě, že pokud teplo zajišťuje jiným způsobem, tak ta roční spotřeba té energie elektrické není tak velká a zároveň je pravděpodobně hodně rovnoměrně rozprostřená mezi všechny ty měsíce, jasně, jo, což jasně. Je klíčový prostě. Takže to je paráda. No a tenhle ten člověk by si chtěl koupit teda desítku elektrárnu, což jako řekl bych, hele, desítka na 6 MWh je možná jako zbytečně velká,
Jo, 10 kW píků na 6 MW spotřeby. Takže by, možná ta 7.2 by mu stačila. Jako. Úplně klidně. Na druhou stranu, tady platí taková věc. Jo. Když si koupíš auto, tak potom většinou hodně jezdíš. Jo. A když si koupíš fotovoltaiku, tak většinou hodně spotřebáš elektriky. Protože když je to zadarmo, v uvozovkách, jo, proč bys nepustil pračku, myčku víckrát, než potřebuješ, proč bys si třeba nepořídil elektromobil, nebo třeba nepřihřál trošku bazén, termostat třeba na bojleru nastavíš na 80 stupňů místo na 60, jo, prostě ať se ta legionela pořádně povaří. Jo, takže prostě ty lidi, a ta, to je tam fakt jako vidět, jo, že ty lidi ve chvíli, když si pořídí fotovoltaiku, tak jim ta spotřeba opravdu stoupne. Jo, a není to prosím tě tím případem, který jsme tady kdysi měli minule, že by třeba měli střídač, který je nějak extrémně žravej, ale opravdu většinou si dopřávají ten komfort. No, prostě. Takže proč? Já mimochodem to říkám každému, jako s kým se bavím vlastně o nákupu toho EVčka, jak dělám teď tu službu, tak vlastně říkám a varuju, prostě počítejte s tím, že najedete jako výrazně víc kilometrů ročně, takže třeba některé pojistky, že jo, jsou počítané vlastně od kilometrů a oni by si tam dali vlastně ty kilometry menší, takže to je úplně, to chápu, je to prostě úplně to samý, no. Je to tak, no. Jo, a tady máš teda cenu díla 300 tisíc podeč, jo, jasně, OK, jo, jasně, protože jsi počítal teda nějakou menší trošku. Prosím? Protože jsi počítal nějakou menší teda. Počítal jsem, že teda by opravdu chtěl tak, jak mi to řekl, my jsme se o tom skutečně bavili, jo, 10 kW elektrárnu, že bych chtěl, jo, 10 kW píku, 10 baterků, ta by dneska stála 500 pade, ale on už ji má, jo, koupili po pár měsíců dřív, takže prostě ta cena pro něho potom byla těch 300 tisíc. Jo, dneska takhle, by to asi bylo dražší, kdyby si objednával teď hned prostě, tak už by to asi 300 nebylo, jako, jo, ty ceny opravdu těch elektrárn jako vyskočily hodně, jo, ale OK. To znamená, tady to máme, teď co se s tím dá udělat? No, dá se to vložit do Excelu. Vypadá to složitě, ale ve skutečnosti je to jednoduchý. To, co je potřeba, tak aby ten výpočet byl co nejpřesnější, tak ty musíš vzít ten Excel a ty žlutý políčka, který v něm jsou, musíš vyplnit ze svého skutečného ceníku, vlastně, který máš jako aktuálně nebo který jsi dohodl s tím dodavatelem elektriky. A tohle je ceník, který skutečně ten člověk má. Já se podívám. Tady máš nějaký PDF-ko od ČEZu, účinnost od 1.1.22, takže evidentně se mu to povedlo fixovat někdy prostě v průběhu ještě teď roku 22, jo, takže už asi rok na ten ceník běží a nějakou dobu ještě možná mu vydrží. No, pak je potřeba najít si, že jo, tu distribuční sazbu, kterou máš, ta je nejdůležitější. Podle toho se pak vybírá ten sloupec, z kterého kopíruješ ty ceny. No, ona totiž struktura ceny elektřiny v České republice je tak složitá, že jako pokud se v tom opravdu nevyznáš, tak jako absolutně, prostě když odevřeš ten ceník, tak vidíš jako cifry, čísla, je to jako hrůza, jo. A ty čísla se jako dost mění, jo. Například třeba u tady toho tarifu D45D vidíš, že cena za distribuci je nějakých 300 korun, ale u D25D je to 2000, jo. Takže a za tu stejnou službu, za distribuci. Jo. Přitom cena silovky je stejná, jo, 3,7, 3,5, nebo není stejná, ale je velice podobná. Jo. Takže jako opravdu zvolit si ten správný sloupec a vědět, co ty položky v tom ceníku znamenají, je poměrně klíčový. Já jsem to tady vyžlutil, takže bavíme se o té distribuční sazbě D25D. Máme tady cenu silovky, jo, v vysokém tarifu, nízkém tarifu, pak je tady nějaká stálá platba za ten produkt, to, co vlastně platíš přímo tomu obchodníkovi měsíčně. Pak tady máme právě distribuci, tady se to opravdu hodně liší podle toho, v jaké seš sazbě, to vidíš, že v těch jiných sazbách by byly úplně jiný čísla. Takže je potřeba do toho Excelu doplnit distribuci. Pak si musíš tady z té velké nabídky jističů najít ten tvůj, takže tady do 3x20 amperů včetně, jo, a takhle pěkně si to najdeš, že platíš 150 korun měsíčně za to, že máš ten jistič, jo. Zase, kdybychom se přesunuli někam jinam, tak za ten samý jistič platíš třeba tady 329, jo, vidíš to, jo, takže tady vlastně ušetříš třeba na distribuci, ale zase máš dražší jistič. Jo? Takže ono je to opravdu velice chytře vymyšlený a nejde jen tak říct, že někdo ušetří nějakou paušální částku, protože každý má úplně jiný poměr té variabilní složky a té složky fixní a každý má úplně jiný vlastně platby za distribuci a za tu silovku.
Takže tohle máme platbu za jistič. No a pak jsou tady nějaké položky, které jsou pro většinu lidí skutečně stejné. Je to daň z elektřiny, nějaký systémový služby, činnost operátora trhu s elektřinou a potom podpora vlastně obnovitelných zdrojů, jo, což je asi 600 korun a platí se to zase buď to podle spotřeby nebo podle jističe pro jednoduchost a v reálu to většinou je lepší počítat podle té spotřeby, protože z těch dvou čísel, který ti může vyjít, tady je to mimochodem napsané, jak se ten výpočet dělá, tak bys měl jako zákazník koncový vždycky platit to menší číslo. Tohle všechno se postará tvůj dodavatel elektřiny. Jo? Co chci říct je, že prostě když náhodou se ti zdá, že ti posílá jako blbý číslo, tak ty moc jako nemáš šanci to jako najít, zjistit, reklamovat, protože vidíš sám, že ten výpočet je složitý. A proto je složitý i ten Excel, jo? Aby byl co nejpřesnější. Takže vezmeme tyhle ty věci, které jsme měli tady v zadání. Jo? To znamená tyhle ty věci, všechny, které jsou, to je v podstatě ten ceník, a nacpeme ho tady do tohohle toho Excelu. Jo, takže pokud se podíváš tady na ty žluté kolonky, tak jsem právě vyplnil ten ceník. Proč to říkám? Protože my tenhle ten soubor vložíme na nějaký diskuzní fórum a pokud někdo bude chtít, tak si ho může stáhnout, sám si do něho vyplnit z vlastního ceníku aktuální položky a doplní si aktuální spotřebu a může si to pak sám spočítat. To je super, ne? To dáš na to Solar Forum, jo, to dáš. Určitě, zase to zkusíme tam umístit a ty bys pak dal nějaký odkaz pod video. Jasně, jasně. Takže tohle je první krok. Tady si vlastně vyplním ty moje údaje z ceníku. A co je moc krásný, tak je vidět, že kdybych neodebral vůbec nic, tak stejně budu platit 3000 ročně za to, že vůbec mám elektrickou přípojku. Jo? To je v podstatě součet těch paušálních měsíčních plateb. Jo? My jsme ale říkali, že tady bylo nějaký konkrétní zadání a bylo to 1 MW hodin a 5 MW hodin. Jo? Spotřeba v nízkým, ve vysokém tarifu. Takže já řeknu, nakoupeno z distribuční sítě ve vysokém tarifu 1 a v nízkém tarifu 5. Jo? A už se nám to tady pěkně propočítává. Takže tenhle konkrétní zákazník celkem spotřebuje nějakých 6 MW hodin, což dává smysl, jsou tyhle dvě čísla, a za tu spotřebu ročně zaplatí 32 tisíc. Což je super a je to evidentně daný tím, že jako ještě v rozumné dobře fixoval a má tady tu cenu zasilovku neúplně suprovní, protože ty i já si pamatujeme korunu 60, jo? Tak on tady má 3 koruny 50, 3 koruny 70, ale pořád je to vlastně dobrý. Jo, prostě. Takže mu to ušetří 32, tudíž, jak jsme se koukali na tu webovou stránku, kde bylo napsané, že se dá jako ušetřit 50 nebo 60 tisíc ročně s touhletou fotovoltaikou, tak možná dá, ale ne člověk, který má tuhle spotřebu a hlavně tenhle ten ceník, který mu ještě třeba rok nebo dva může vydržet. Jo? Ten ročně prostě ušetří míň. No a teď kolik? K tomu slouží tahle druhá část toho výpočtu. Ta první je vlastně to, kolik on zaplatí doopravdy, kdyby neměl vůbec nic. Ale pokud si pořídí fotovoltaiku, dejme tomu tu desítku, tak jak v tom příkladu bylo, a fotovoltaika bude hybridní a bude z baterií, tak tam platí takový vlastně pravidlo, který říká, že spotřeba a výroba mají určitý průnik a to je maximálně 70%. Jo? To znamená, že ten průnik spotřeby a výroby je vlastně na těch 70% toho, co ty potřebuješ. A to prosím tě platí ale jenom pro fotovoltaiku s baterkama. Jo. Pokud bys měl fotovoltaiku bez baterek, možná by se znamená na to jako chtěl zeptat, jo, tak u těch je ten průnik, pokud se jako hodně snažíš, tak je asi 50% jenom, jo, spotřeba versus výroba, což je blbý samozřejmě. Jo. No, jasně, protože ta baterka ti překlane vlastně nějaký prostě ten úsek, kdy třeba nesvítí a tak. A prosím tě, Ondro, ještě, když jsme teda u toho, protože to taky mám dotazy občas, jak je to jako z velikostí té baterky, je teda doporučený mít vlastně jako stejnou baterku, jako máš kapacitu té fotovoltaiky, nebo kolik by měla? Tady v případě těch jako hybridních fotovoltaik, když už jsme se u tohohle téma zastavili, tak čistě jako z nějakého toho fyzikálního hlediska, jo, nebo tak absolutně nejvíc ti pomůže ta první kilowatthodina té baterky, kterou tam dáš. Jo. To znamená, reálně by ti stačila baterka docela malá. Mohl bys mít 10 kW píku na střeše, k tomu třeba 3 kWh baterku a vlastně jak by to fungovalo, nabily by se ti ty 3 kWh, ty bys večer přišel domů a na těch 3 kWh bys třeba uvařil večeři. Jo, vlastně přesunul by si tu výrobu toho slunce prostě na večer, kouknul by se z večeře, televize a jdu spát. Jako. Jo, a vlastně by to bylo úplně v pohodě a pomohlo by ti to jako hodně. Jo. Ono, ale ta baterka by hodně trpěla, jo, protože by do ní šly velký nabíjecí proudy. Jo, z těch 10 kW by se nabíjela 3 kWh baterka, takže ona by se nabíjela rychlostí 3,3C. Jo, ty to znáš, že jo, to jsou ty C-čka, prostě ty ampéry. Což jako je hodně, jo, to je prostě není dobře, ta baterka by velmi brzo odešla.
Takže pravděpodobně ten střídač by třeba měl nějakou inteligentní komunikaci a ten nabíjecí proud by automaticky omezoval. Jo, to ty baterky umějí dneska, že oni komunikují s tím střídačem a pokud jsou malí a nemají ten výkon nebo nemají tu schopnost přijímat ten výkon, tak ten střídač by snížil ten nabíjecí proud, aby ta baterka se jako moc neopotřebovávala. Pak tam ale máme samozřejmě i nějakou tu noc, jo, těch cca 8 až 12 hodin noci, kterou potřebuješ jako přežít. Na to asi taky budeš potřebovat pár jako kilowatthodin. Takže ono, když se to vezme kolem a kolem, tak opravdu to rozumný minimum, jo, je přesně to, který je doporučený vlastně v podmínkách dotace Nová zelená úsporám. A tam se říká, že bys měl mít minimálně tolik kilowatthodin, kolik máš kilowattpeaků, abys vůbec dosáhl na tu dotaci na baterku. Jo. Takže to je to, s čím většina lidí začíná, že ty dvě čísla jsou vlastně stejný. Pokud někdo ví, že má jakoby tu ambientní spotřebu toho baráku větší, že třeba má, já nevím, jezírko s úhořema nebo s nějakýma prostě rybkama, jo, a potřebuje tomu bublaty v noci, jo, někde, a ví, že prostě za noc sežere o pár kilowatthodin víc, tak si třeba ty lidi kupují 14 kilowatthodin, někdo třeba 17, jo, má 10 kilowattpeaků panelů, k tomu třeba 14-17 kilowatthodin baterku. Ale kupovat si na doma víc už jako je fakt hodně neekonomický. Ale to teda tím pádem v podstatě, pokud se otevře těch 50 kW a nezmění se ty podmínky té dotace, tak to jako nebude dávat úplně smysl, že jo? Že když by si někdo pořídil třeba 30 kW, tak pořídit si 30 kW baterku, to by byl jen, jak ty seš na tom přesně, že jo? Masakr, no. Nebo ty už máš pade, ne, ty jsi říkal. No, já jsem to upgradoval nedávno na 50, jo, ale já nemám 50 kW panelů, ale stejně jsem jako tu baterku zvedl, no, se to jako hodí. A dobře, tak ty máš ostrov, ale stejně je to ekonomický, teda nesmysl, to jsme si říkali. To jsme si říkali už víckrát, ale mě jde o to, že vlastně, jenom zase, aby se lidi uvědomili, že vlastně ve chvíli, kdy ty jako nezměníš ty podmínky dotace a bude tam vlastně jako, že jo, těch 205 tisíc nebo kolik to je, že jo, tak vlastně čím víc kilowattpeaků ty budeš instalovat, tím menší jako vůbec smysl a důvod dávat ta dotace, že jo, protože to bude čím dál menší procento, že jo, z té části. Ale jako takhle, jo. Ty podmínky těch dotací vznikly na základě nějakých legislativních, prostě nebo legislativního prostředí, který tady bylo, na základě nějakých vyhlášek, zákonů prostě a podmínek připojení k distribuční soustavě, který si tady prostě distributoři ČES, PRE, EGD vlastně jako odsouhlasili. A potom vlastně z toho vznikla ta dotace, jo, prostě ty podmínky, jo, plus samozřejmě nějaký další parametry, aby to teda mělo smysl a tak dále. A pokud se teď změní ta legislativa výchozí, tak je logický, že se buď to bude muset změnit ta dotace, jo, ty podmínky ty dotace, anebo prostě lidi jako zamáčknou slzu a hold tu dotaci nedostanou, nebo z ní dostanou opravdu jenom drobek, jo, a zbytek budou muset zafinancovat ze svýho. Jo. Protože i když, pokud by se náhodou stalo, že by prošla ta úprava a bylo by povolený instalovat 50 kW panelů bez jakýchkoliv dalších prostě potřeb, licence ERÚ, IČO a tak dál, prostě to, co normálně teď je prostě potřeba, ještě tam je, myslím, dokonce říkají, že ani nebude potřeba stavební povolení. Jo. Dneska nad 20 kW potřebuje stavební povolení. Takže pokud tohle to všechno projde, tak určitě bude nějaký období časový, kdy bude ještě platit stará dotace, ale už bude platit nový zákon, třeba už bude nová vyhláška. Jo. A kdo si postaví elektrárnu v tomhletom období a bude chtít využít nějakého vyššího výkonu, tak to bude mít trošičku jinačí cenově. No. Prostě. To si musí každý spočítat. No jako podle mě se to vůbec nevyplatí, protože dneska díky těm dotacím jsou ty ceny úplně přepálený a ty firmy, že jo, to jsme si tady říkali už několikrát, vlastně ta celá dotace, jejich marže vlastně, takže jako... Oni to samozřejmě neuslyší rádi, jo. Prostě, že celá dotace je jejich marže, jo. Tak je to třeba, já nevím, 70% dotace jejich marže, jo. Prostě. Ale jako jo, prostě to prostředí je už zdeformovaný nějakým způsobem, veškerá dotace vlastně křiví trh, jo. Je to velmi jako špatná regulace, která prostě reaguje pomalu, většinou se vždycky najde někdo, kdo toho využije nějakých okrajových stavů, prostě napasuje se do toho, jo, takže ono to něco to jako podporuje, když něco jako zadotuješ, jo, jako ty jako vláda nebo prostě republika něco se rozhodne zadotovat, OK, má to jako nějaký pozitivní vliv, ale má to i nějaký negativní vlivy. No, vždycky prostě. A nedokážeš to udělat tak, aby to mělo jenom pozitivní vlivy. To je prostě blbost, jako jo. No, jasný, no. Asi, ne, to prostě uvidíme, až to bude schválený a tohle, ale nicméně, když se vrátíme k té baterce, tak já jsem totiž jakoby myslel, že by dávalo smysl vlastně zjistit si svoji jako denní spotřebu a
vlastně na to, jako jakoby dávat tu baterku, jo, a že, a sám si říct, v případě třeba, když se stane nějaká katastrofa a vlastně vypadne proud, tak jak dlouho si můžu jako dovolit být bez proudu a vlastně jakoby na to nadimenzovat tu baterku, jo, že prostě když si řeknu, když mám jako denní spotřebu třeba 5 kW, tak 10 kW znamená pro mě 2 dny, že jo, jo, nebo něco takového prostě, no. Hele, to, co říkáš, funguje a je to vzorec, který se používá pro ostrovní systémy. Jo? Mm-hmm. To znamená, pokud má někdo ostrovní fotovoltaiku a nemá v rámci toho objektu vůbec jako jiný zdroj, jo, opravdu je odkázaný jenom na tu fotovoltaiku, tak se skutečně sizeuje od baterky přesně tím způsobem, co jsi popsal. To znamená, on řekne, jakou má spotřebu za jeden den, pak si řekne, kolik dní chce přežít z té baterky, přidá tam nějaký rezervy na podbití, jo, tam není možný, ty to znáš, vybít to úplně do nuly a pak to nechat měsíc vybitý na nule, jo, takže se tam přidá nějaká rezerva a z toho mu vznikne, jak potřebuje velkou baterku. Tady u těch ostrovů ty baterky fakt jako jsou velký. Jo? Tam hodně lidí má 20 a víc kWh baterku, pokud má jako solidní ostrov, protože opravdu 20 kWh vyplácáš za jeden den jak nic, obzvláště když přijede tchýně na návštěvu a začne třeba vařit nebo šurovat, jo? Tak to je katastrofa. Takže tchýně ať jezdí, ale jenom když je hezky. Když jako prší, tak radši ne. Jo? Prostě. No, takže co jsem chtěl říct. Tím pádem nasajzuješ tu baterku nějakou a pak zpětně od velikostí ty baterky si dáš tolik panelů, abys byl schopen tu baterku v nějaké rozumné době nabít. Jo, například za 1,5 dne, jo, nebo nějak tak. Nemusí to být, že tu baterku nabiješ okamžitě za jeden den, jo, protože ty ji nenabiješ za jeden libovolný den. Ty ji nabiješ za jeden hezký den, ale když je škardě, tak ji nabíješ týden. Což mimochodem jsme viděli v některým z těch mých starších příkladů, kde jsem ti ukazoval, že mě, když se vybije baterka 50 kWh, tak 20 kWp panelu tu baterku nabíjí týden, že jo, prostě, když je škardý počasí. Jo. Takže ano, ale u hybridních elektráren se tak nedělá, protože u hybridních elektráren by ta cena za tu soběstačnost byla strašně velká. A ty si kdykoliv vlastně můžeš přisát energii ze sítě. Takže no, nedává smysl v hybridu stavět tu baterku nějak excesivně velkou. Pokud nemáš v hlavě nějaký speciální případ, jakým tu baterku chceš používat. Například chceš opravdu mít nějakou jistotu, když se stane blackout, že pár dní prostě přežiješ. Což můžou být lidi, kteří bydlejí třeba v horách, každý rok jim tam spadnou dráty elektrického vedení, oni každý rok jsou 14 dní bez elektriky. Hele, kdyby se mi to stalo 3x za sebou, tak si postavím fotovoltaiku jako blázen. Jo, prostě. A normálně bych v zimě tu baterku držel furt nabitou a čekal bych jenom na to, až spadnou ty dráty. Jo. Tam by vlastně pro mě ta ekonomika nebyla za tu ušetřenou elektriku, ale za to, že můžu ty 2-3 týdny, kdy to teda chudáci z distribuce opravují, že můžu vlastně fungovat nějakým rozumným způsobem. Tam by ta ekonomika byla jiná. Ale v takovým tom klasickém baráčku, prostě kde máš 10 kW panelů, tak jako nemá smysl dávat tomu jako 30 baterku. Jo, to je fakt nesmysl. No nicméně tady jako z tohohle, co tady ukazuješ, tak je jasný, že se to jako vyplatí ta baterka mít opravdu aspoň ta minimální těch 10 kW, protože ti to vlastně zvedne z těch 50 cca procent, teda, zvedne to prostě se ti vlastně ten průnik výroby versus spotřeby, který normálně bez baterie by byl 50%, jo, tak teď se ti zvedne na nějakých těch 70%. V obou dvou případech se musíš jako trošku snažit. Musíš přizpůsobit svoje zvyklosti tomu, jak svítí sluníčko a tak dál, ale to ty lidi jsou schopní dělat. Jo, protože když tu fotovoltaiku máš, tak podvědomě upravíš svoje chování, jo, takže to je v pohodě. Vrátíme se zpátky k výpočtu. Takže pokud bys neměl vůbec nic, tak jsme tady vyplnili 1 MWh, 5 MWh, vyšlo, kolik asi zaplatíme. Já vím, že jsme dostali ročně zaplaceno asi 31 tisíc, takže to nám víceméně odpovídá. Jo. Ty hodnoty tady víš, že jsou jako zarovnaný a ta reálná spotřeba od toho člověka nebyla, že jo, tam byla nějaká desetinná čárka, jo, kterou jsem zanedbal. Teď se podíváme vlastně na druhou variantu a to je varianta, že bys opravdu už nějakou fotovoltaiku měl a tady mám právě tu poznámku, že 70% je tam toho průniku, to znamená 70% se přímo spotřebuje z té fotovoltaiky. Potom je tady jednoduchý vzorec, který funguje takhle, já ti ho rozkryju. On vlastně vezme tu předchozí hodnotu, ten 1 MW, a je to 0,7, takže 70% z toho megawattu. A tady je to samý, to znamená, jo, vezme to jasně, nahoře, to je, tady je to číslo, jo, 70%. Jo. Takže tady to vlastně nemusíš ani vyplňovat, tady se ti to vyplní samo, jo, pokud máš nějaký rozumní hodnoty. No, tohle je energie, která je skutečně za nula. Jo. Nicméně, když to jako sečteš dohromady, tak zjistíš, že suma je 4,2, ale my jsme se bavili o tom, že ta celková spotřeba byla 6, jo.
Jo. Takže je tady nějaká energie, která jako je potřeba docucnout, jo, 1,5 na 0,3, a to je energie, kterou musíš dokoupit vlastně z distribuční sítě. Jo. V tu dobu, kdy se vlastně neprotíná ten potenciál té výroby s tvojí spotřebou, typicky jsou to nějaký ty zimní měsíce. Takže tady se ti opět promítá ta cena silovky, kterou si měl sem. Tady si všimni, že tady jsem to vyžlutil, tady opravdu bys měl zadat nějaký údaje, ale tady je vzorec. Jo. Takže nemusíš. Jo, stačí ty údaje, když vyplníš z toho ceníku jenom sem a do všech ostatních kolonek oni se ti propíšou. Jo? Takže tohle opravdu koupíš za tuhle tu. Primárně hrabej do těch políček, který mají nějakou žlutou nebo oranžovou barvu. Jo, jasný. Všechno ostatní, jasně, chápem. Tak. Další věc, co můžeme teda udělat, tak spočívá v tom, že se podíváme, jak to bude vypadat. To znamená, pokud pořídím tu fotovoltaiku za nějaký peníze, spotřebu budu mít celkově ročně tady tuhlectu, to znamená, něco si vyrobím, něco dokoupím, tak celková platba za rok se mi sníží asi na 20 tisíc z těch 30, takže teda na 12 tisíc z těch 30, takže 20 je úspora, jo, což je super. Jo. A potom vlastně na základě porovnání investice do té fotovoltaiky versus té roční úspory jsme schopni spočítat nějakou dobu návratnosti, nějakou tu rojku. Jo, takže na to se pak mrknem. Pak tady máme další ale variantu, která se automaticky umí spočítat. A to je kombinace, kdyby si spořídil tu fotovoltaiku a rovnou si přešel ještě na tarif elektřina pro soláry. Jo? Tam je potřeba udělat tohle. Zase všechny distribuční věci a platby za jistič se ti automaticky skopírujou. Jo? Když se podíváš, tak tady je zase vzorec, takže to se automaticky skopíruje z vrchu. Ale to, co musíš opravdu zadat, tak to jsem tady zvýraznil ještě navíc červeně, aby na to lidi nezapomínali. A to jsou hodnoty z ceníku ČES elektřina pro soláry, ty jsou tady, a z toho tvýho tarifu, cenu silovky a vlastně cenu, takzvanou stálou platbu, cenu za produkt. Jo? Takže tohle je to, co tam musíš vyplnit. Zbytek těch věcí je úplně stejný. Jo? Ten odvisí na tom, vlastně, jakou máš tu distribuční sazbu. Takže když to ten člověk vyplní, tady tyhle ty tři položky, a teď by z té virtuální baterie neodebral a neuložil vůbec nic, jo, tak zjistíš, jak vypadá celková roční platba a jak vypadá úspora proti variantě nula. Jo, není to úplně ideální, proč? Protože on tady má pokrytost VVE, dokoupenost DS. A teď, co ty musíš udělat je, že není dokoupenost DS, ale že opravdu to odebereš z té virtuální baterie. Jo, takže já tady mám 0,3 VVT a to jsem schopen vygenerovat, protože ta elektrárna má 10 kWp, to znamená, vygeneruje ročně 10 MW hodin, takže já vím, že prostě to tam v pohodě bude, že to jsem schopen uložit. A potom tady máme 1,5 a já zase vím, že 1,5 jsem schopen si do té baterie virtuální uložit a zase i odebrat. Jo. Proč jsem tady dal tu možnost, že se to nepočítá samo, ale že si lidi sami tam můžou přepsat tuhletu věc? Může se stát, že někdo bude mít jako výrazně větší spotřebu, než kolik je potenciál roční výroby jeho fotovoltaiky. A pak opravdu musí sám napsat ty údaje, kolik je schopen uložit a odebrat z virtuální baterie. Pokud máš větší fotovoltaiku, než máš spotřebu, což je ten náš případ, spotřeba je 6, potenciál roční výroby je 10, tak je to v pohodě, zadáš to tam a je to v klidu. Pokud by to bylo nějak naopak, nebo by se měl tu spotřebu prostě větší výrazně než těch 10, tak samozřejmě už potom budeš muset dokoupit i něco z té distribuční sítě, neproteče to virtuální baterii, vypadalo by to cenově trošku jinak. No, ale to znamená, jo, dobře, a ty to máš teď jako na těch 10 kWp, který zatím ještě jsou jako v platnosti, ale kdyby někdo potom, až bude větší elektrárna, si pořídil třeba místo 10 20, tak by tím pádem tady mu zbejvalo, že jo, víc, je to tak, přemýšlím to správně? Tak, ale my jsme říkali, že zákon má nějaký podmínky, ty se teď změní, možná. Z 10, možná 50, možná taky ne. Jo, ale dejme tomu. Pak jsme říkali, že dotace má nějaké podmínky. Jo, a že se to možná bude muset změnit, nebo možná taky ne. No a potom, ten tarif ČES elektřina pro soláry má taky nějaké podmínky. A ten se taky určitě změní, jasně. A ty podmínky, prosím tě, když si to přečteš, tak jsou tady. Jo. Jasně, no. To znamená, tam pokud dojde k nějaký změně, tak tenhle ten tarif možná se změní, možná zůstane stejný. To já nevím. Jo? Ale rozhodně se stane to, že pokud se změní v tom tarifu tohle číslo, tak se velmi pravděpodobně změní i tyhle ty čísla. Jo? Takže tady ta spekulace, prostě, jo? Kterou ty tady jako rozjíždíš, tak je opravdu pouze spekulace.
s tím na tom nelze stavět jakoby business case. Ne, to jo, já se jenom ptám, jako, jestli uvažuju správně. Mně to je úplně jasný, že a to jsme si tady už ukázali u těch dvou předchozích videí, co jsme s tou virtuální baterkou dělali, že prostě v podstatě, jakmile se to začne vyplácet, tak se ty ceníky zase zázrakem změní jinak. Hmm. Jak se začne vyplácet jako hodně. Jak se začne vyplácet hodně, tak se ty ceníky zázrakem změní nějak jinak. No. Takže já se vrátím zpátky do Excelu. Můžeme to porovnat. Takže tam už by se nám celková roční platba vlastně snížila na 9. Jo? To znamená, já, když se vrátím nahoru, tak vidíš, že jsme začali na 32. Jo? Teď se nám povedlo snížit na 12. A teď se nám to povedlo snížit dokonce na 9. Jo? Není to moc, jako, ale hele, bramborak bramboře, bábo je na dvoře. Prostě jo, dá se s tím jako uvažovat. No a zase tím pádem se ti zvětšila roční úspora, takže se ti pravděpodobně jako zlepší ta návratnost. Jo? Jasně, ale nicméně není to tak dramatický teda. Jakože myslím si, že většina lidí, jako kdo přemýšlí o té virtuální baterce, tak si to představují tak, že tam bude téměř nula, že jo? No. Jako, že si to vlastně jako uložíš tu energii v tom létě a pak si to všechno vyndáš a vlastně nebude tě to stát nic, že jo? Což no, tak to není, no. Což evidentně není, a jako když si vezmeme, že to je za rok a ten rozdíl je prostě jenom tyjo 12 nebo kolik to je? No, něco tady skoro, no, nějaký 18, no, něco bratru nebo něco takového. Jo. Je tady obrovský riziko. A to riziko je v tom, že ten tarif elektřina pro soláry má aktuálně docela jako velkou cenu silovky. Jo? A obecně on má velkou cenu silovky už dlouho. Takže ve chvíli, kdy ty začneš jako odebírat, vidíš, že tady mám nulu, jo? Že vlastně všechno jsem byl schopen pořešit z virtuální baterie, uložit, odebrat. Jo? Ale ve chvíli, kdybych měl větší spotřebu než 10 MWh, to znamená, ta moje elektrárna už mi nebyla schopná to vyrobit za ten rok a musel bych opravdu dokoupit elektřinu jako ze sítě, tak ta elektřina by byla jako hodně drahá. Jo? Plus samozřejmě distribuce a tak dál, která tady někde je. Jo? Takže na to pozor. Jo, tam by se to přestalo vyplácet. Mimochodem není to tak, že tenhle ten tarif jako ti přebíjí ten tvůj stávající tarif? Ne. Tohle mimochodem je super dotaz, ale je to častá otázka lidí, že jako jsem u ČEZu, pořídil jsem si fotovoltaiku, musím přejít na tarif ČEZ elektřina pro soláry. Odpověď je, nemusíš. Jo, můžeš si nechat tarif, jaký chceš, můžeš si zařídit jakýkoliv novej, prostě je to úplně jedno. Jo. Pro spoustu lidí by to totiž bylo nevýhodný. Jo, je teď v poslední době hodně častá otázka, jo, lidi mají 3,50 za kWh, přesto si jako ostentativně pořídili fotovoltaiku, ale zároveň se bojí, že budou muset přejít na tenhle ten dražší tarif, hele, nemusíš, vůbec nemusíš, to je na tobě. Opravdu. Jo. Dokonce, když máš nějakýho dodavatele, já nevím, Franta, Tonda, SRO, prostě občas takový se objeví na tom OTE, jo, takový ty speciální dodavatele, půlka jich zkrachovala, ale pořád tam nějaký ještě jsou. Pořídíš si fotovoltaiku, neznamená to, že s Frantou a s Tondou musíš skončit. Vůbec ne. Pořád s ním pokračuješ. Jo. Tam vlastně ta fotovoltaika jako taková, pokud ty nechceš, tak vůbec nevstupuje do toho smluvního vztahu, který máš s klasickým dodavatelem elektřiny. Ty mu to v podstatě nemusíš ani říkat. On na to většinou přijde za rok, jo, že ti 80% klesla spotřeba. Jo, takže ne, nemusíš. No, to znamená, tohle byl tenhle ten příklad, kdybys teda nejenom, že si pořídil fotovoltaiku, ale ještě by si doplnil i virtuální baterii, neboli tarifem ČEZ elektřina pro soláry, takže super, něco málo se opět dá ušetřit. A já jsem tady udělal nějakou spekulativní variantu. Spousta lidí dneska dělá tuhle tu věc, jo. Ne každému se to povede, vysvětlím. Pořídí si fotovoltaiku a mají nějaký stávající fix za 3,50, za 3,70, jo, a za ten nakupují elektřinu. Ale zároveň se jim povede získat takzvaný druhý virtuální EAN. EAN je identifikátor vlastně toho odběrného místa. Většina lidí, kteří mají v obyčejném bělém barák, prostě elektroměr, tak tam mají čárový kód, jo, to je právě ten EAN, a mají jeden ten EAN. Ve chvíli, kdy si pořídíš fotovoltaiku, tak pokud máš fotovoltaiku do 10 kW v režimu mikrozdroj ve standardním připojení, tak nemáš druhý EAN. Pořád ti zůstává ten originální EAN prostě. Jo? Jeden identifikátor odběrného místa. A to znamená, že to tvoje odběrné místo může být u operátora trhu s elektřinou napsaný jenom k jednomu subjektu zúčtování, jenom k jednomu dodavateli, k jedné nějaké firmě, kterou si musíš vybrat. Ale na území EONu se dá udělat to, že zavoláš na EON a požádáš je o vydání druhého EANu. A oni to dělají.
To znamená, vydají ti druhý virtuální eon a pak ten tvůj elektroměr se rozdělí na dva elektroměry a máš jakoby elektroměr na příjem, pořád je to jedna krabice, jo? A máš jakoby virtuální elektroměr na prodej té energie. Takže ty můžeš prodávat někomu jinému, než od koho energii bereš. A pokud samozřejmě se ti povede udělat to, že nakupuješ za levno, jo, a prodáváš za draho, tak to je samozřejmě perpetuum mobile, je to super, jo, a můžeš na tom něco i vydělat. Aktuálně je nejpopulárnější asi firma Entry, která umí vykupovat tu elektřinu z těch malých fotovoltaik za cenu na spotovém trhu, za aktuální cenu na spotovém trhu, poníženou o nějakou drobnou marži. Myslím si, že to je 300 korun za megawatt hodinu, ale to je celkem zajímavý, důležitý je, že ta marže opravdu není moc velká. A v podstatě tvoje prodejní cena kopíruje tu křivku tak, jak se vyvíjí ten aktuální denní spotový trh a tam se cena mění každou hodinu. Jo? Takže pokud se ti to povede, tak se může stát, že pak třeba prodáš megawatt hodinu klidně i za 4 000 korun, jo, průměrně. Někdy ji prodáš za 10 000 korun, někdy ji prodáš jako za nula, protože třeba zrovna cena elektřiny je nulová, i to se může jako na té burze stát, jo. Ale většinou to těm lidem vychází tak, co za ten loňský nebo letošní rok vlastně, že když se podívali, jaká byla ta průměrná prodejní cena, za kterou oni prodávali na spotu, tak to bylo 3,50 až 4 koruny za kilowatt hodinu, tedy 4 000 korun za megawatt hodinu. No a tak já to tady udělám, jo, to znamená, my tady řekneme, že pokud bychom nějakou elektřinu byli schopni prodat, tak ji prodáme za tuhle tu cenu, protože máme ten virtuální EAN, tak jsme schopni nakupovat pořád za nějakou cenu rozumnou, kterou máme v tom fixu od úplně jiného dodavatele. Aktuálně my sami spotřebujeme těch 6 MW hodin, to znamená, že z 10 MW hodin nám ještě 4 zbývají, takže 4 můžu prodat. Jo? Takže já dám 4 a tady se stane krásná věc, že vlastně, když si spočítám výdaje a příjmy na tom mým elektroměru, tak jsem opravdu v záporu. Jo? Tak opravdu vlastně platím jakoby mínus. Takže opravdu dostanu peníze. Ale v tomhletom případě ale přece nemůžeš zároveň jako využívat tu virtuální baterku, ne? Samozřejmě, že ne. Virtuální baterka je příklad číslo 2. Jo, jo, OK, OK. A teď se bavíme o variantě. Já myslel, jako, že se to na sebe nabaluje, tak OK, tak teď. Ne. Tady se to nenabaluje, tady je to fotovoltaika, dva EANy, což ale, jak říkám, jako dobře to jde pouze na území EGD, jo, bývalýho EONu prostě. Jo, na tý někde Jižní Morava podobně, jako tam to celkem jde. Pokud je někdo na území Pre nebo ČES, tak se mu pravděpodobně ten druhý EAN nepovede získat. ČES to podmiňuje licencí ERÚ, což je legislativně správně. Jako jo. Tam opravdu v tom zákoně to je nějak upsaný a jako pokud bychom to vzali opravdu jako ad absurdum, tak správně by ten druhý EAN, tu možnost toho prodeje té elektřiny někomu úplně jinému, než od koho odebíráš, měli dostávat jenom lidi, kteří mají právě opravdu licencovanou výrobnu. Jo, protože to je de facto v obchodování na energetickém trhu. Jo. Už, to už není jako nějaký prodej přebytků, to je fakt jako biznis už. A ten biznis jako docela vydělává. Jo, prostě. Když vidíš, že za rok jako ti vydělá tolik, že pokryje veškerou tvoji spotřebu a ještě ti dá 4 000 do kapsy. Jo. Což je super. No a teď se můžeme podívat, jak to bude vypadat vlastně s těma konkrétníma návratnostma v těch jednotlivých případech. No, aby jsme tu návratnost mohli spočítat, je potřeba zadat tam nějakou cenu té fotovoltaiky. My jsme v tom příkladu, který máme tady, vlastně psali, že toho pána ta fotovoltaika stala 300 tisíc. Takže tady to máme, 300 tisíc. Dobře, ale, ještě... ale to, on už měl baterku, tak bys tam měl dát 350, že jo? Jako, to jsme si řekli, že je teď nějaká jako asi ta cena, ne? Která by měla být. OK, dneska, kdybychom se bavili dneska, tak by ta cena asi byla 350. Tenhle konkrétní člověk, s kterým já jsem řešil ten příklad, tak měl elektrárnu za 300. Jo, ale jestli chceš, a pokud by to opravdu dneska kupoval někdo, tak by dal asi 350, tak já tak to je, opravím. Jako je to logičtější, no. 350 tisíc. A pak jsou tady další položky, náklady na pozáruční servis. Je docela velká pravděpodobnost, že po 8 až 10 letech ti odejde střídač. Jo. Už to nebude v záruce, budeš muset koupit novej nebo opravit, hele, náklady budou asi 60 tisíc. Jo. Takže správně by si sem měl započítat ještě 60 tisíc každých 10 let. Já to dělat nebudu, protože to by se odstřelilo úplně do nekonečna. Pak je tam druhá věc. Pokud máš jako na účtu 350 tisíc, tak s nima můžeš udělat spoustu věcí. Například si můžeš koupit hodně dobrý jídlo po nějakou rozumnou dobu, to mám rád já, nebo třeba můžeš investovat a vydělat na tom, nebo taky prodělat, a nebo si můžeš koupit fotovoltaiku. A jsou lidi, kteří jsou schopni těch 350 tisíc investovat tak, že jim to za nějakou tu dobu prostě vydělá poměrně dost peněz.
Jo. Takže vlastně pak by tady měli napsat jako ušlej zisk z té alternativní investice, kterou by jinak mohli udělat. Já to zase dělat nebudu, nechám tam nulu, ale pokud někdo má zájem a ví, že je schopen ty peníze nějak zhodnocovat, tak si tam může napsat ten ušlej zisk, co by s těma prachama udělal. Podobně to je, pokud si někdo veme na tu fotovoltaiku úvěr, tak by sem správně měl dopsat cenu toho úvěru. Jo, to znamená ne, že si půjčil 300 tisíc, ale že si půjčil 300 a vrátí 500. Jo, takže by tam měl napsat správně, že 200 tisíc je cena toho úvěru. Jo. No a když to uděláme, tak se nám ta roční úspora přepočítá na roky. Takže ve variantě 1, to znamená jenom si pořídím fotovoltaiku, je to 17 let. Jo, což teda není žádná hitparáda. Z virtuální baterií se mi to zkrátí na nějakých 15, lepší než zrátem dvoka. A pokud jsem schopný prodávat, tak se mi to zkrátí na nějakých 10 let, dejme tomu. Jo. Což je masakr. A vlastně to ukazuje, že jako návratnost fotovoltaiky 10 kW, 10 baterka, standardní barák se standardní spotřebou 5 let, jak se občas někdo jako snaží tvrdit, je prostě nesmysl. Jo, je to, ten výpočet vychází úplně jinak. Prostě. Samozřejmě, my jsme tady zanedbali pár věcí. Já je ukážu. Jo, my jsme zanedbali, že vlastně po instalaci té fotovoltaiky, to, co už jsme zmiňovali, spousta domácností vlastně zvýší své energetické nároky, zvětší tu spotřebu. Jo. To je první věc. Druhá věc je, že vlastně ono se v dlouhé době nedá jako predikovat, jak opravdu bude vypadat ta cena za kilowatthodinu. My jsme tady nahoře napsali cenu za kilowatthodinu z toho cenníku, kterou ten člověk jako aktuálně měl, prostě 3756, nebo 3735, jo. Ale je jasný, že mu se to změní, prostě, jo, že to bude jako asi víc, jo, takže dá se to opravit. Další věc, kterou jsme nezapočítali, že jo, v souvislosti s tou energetickou krizí, tam bylo nějaké odpuštění daně z přidané hodnoty. Bylo tam odpuštění toho poplatku za obnovitelné zdroje, jo. Teď nám nabíhá úsporný tarif. Jo? Každý dostal pár tisíc korun na účet u svého vlastně prodejce elektřiny. Jo? To jsou věci, které se do toho nedají započítat a je tam vlastně ani počítat nechci. Jo? Protože ta elektrárna je věc, kterou kupuješ na 25 let a asi těžko 25 let bude jako zrušená prostě daň, jo? Nebo odpuštěná daň, asi těžko 25 let nebude platit poplatek za obnovitelné zdroje. To znamená, měl bys to počítat na nějaký prostředí, který je stabilnější a u kterého víš, jako, že to tak zůstane. To, co dává smysl asi změnit, tak je ta cena za silovku. Jo? A proto právě teď stojím na tomhletom políčku. Jo? My jsme tam dali tu cenu za silovku z toho aktuálního cenníku 3735. Dejme tomu, že opravdu se to jako zhorší. No, a ten spíš člověk, z toho tehdejšího ceníku právě. Z toho, který ne, ten člověk pořádá. Z toho aktuální. No. Ale a kdyby jsme tam dali aktuální ceny, které jsou prostě raketa, že jo? Kdyby jsme, a to bychom klidně mohli udělat, jo. Ale zase, aktuální ceny jsou raketa a myslíš, že budou takový ceny opravdu dalších 25 let? Jo, jasně, no, jako, ale samozřejmě, že teďko jako nejlíp vychází jako ta fotovoltaika těm, kteří si to zřídili jako před tou krizí, že jo, protože ty ceny byly jinde, jo, jako jsme dělali, že jo, to video s Dušanem, tak ten tomu to krásně se snížilo, ta jako návratnost, jo, úplně božsky, protože právě, že jo, on vycházel jako z jiných cen, že jo, z jiný to, z jiných cen vlastně i pořizování a tak, no. Hele, tohle jsou třeba ceníky, co nabízí ČES, tak se podíváme. Máme tady nějaký ceník, jak vaše cenu od první cenový, to je moc krásný, tak se mrknem schválně. To platí od 11.10. Jo. A je to bez závazku, takže to se bude měnit každý rok, podle toho, jak bude foukat. Jo. A tady je to teda masakr. Jo. 11 korun. Jo, ale tohle si asi nikdo nebude pořizovat, věřím tomu. No, bohužel, Ondro, jako jakmile ty třeba si koupíš novou nemovitost, nebo se přestěhuješ, nebo prostě se třeba rozvedeš a původní elektřina byla na manželku, tak ten přepis oni už berou prostě jako nový odběr, jo, takže a napálej ti prostě tohle, jo. A to je pravda, no, to je určitě pravda, jo. A tady je to úplně stejný. To znamená, když to vemeš fixovaně na jeden rok, tak je to nebo, prostě 10 000. Nebo když ti končí fixace, že jo, tak prostě ti napálej tohle, že jo. No. Tak zkus to tam schválně dát teda. No. Já to tam dám. Mimochodem, ta cena je úplně stejná jako no. Za VTčko, jako za NTčko. Ano, tam. Ano. 471, byly tam nějaký halíře. Jo. Takže
Tady to je zajímavý. Sice jakoby ušetříš, jo, ale k tomu se dostaneme později. To znamená, s touhletou brutální cenou by ten člověk platil 70 tisíc ročně. Jo. Pokud si pořídí fotovoltaiku, tak z těch 70 tisíc mu to automaticky spadne na 24, skutečně ušetří těch 50 tisíc. Jo, což je super. Pak samozřejmě virtuální baterie, ta se nám úplně přeháže. Tady už by byla celkem platba za rok 9 tisíc. Samozřejmě tam tě vlastně v tuhle chvíli nezajímá cena silovky ve virtuální baterii, že je drahá, protože vidí, že my žádnou neodebíráme. My jsme byli schopni si to vlastně naspořit. Takže do té doby, dokud bude tvoje spotřeba pod těma 10 MW hodinama, což je to, co tvoje elektrárna je schopná vyrobit, tak je ti úplně jedno, že se zdražuje cena virtuální baterie. Jediný, co by tě štvalo, kdyby se zdražoval ten fixní měsíční poplatek. Jo? Takže v tuhle chvíli ta virtuální baterie by byla jako hodně dobrý tarif. Jo? Kdyby teda se měla ta cena té elektřiny opravdu držet tady na těchto strašidelných 10-11 korunách. Jo? Tak tohle je samozřejmě jako jestli platíš 9 nebo 72 tisíc, tak to jako je jedna pěkná dovolená, si myslím. To jo. No, a potom samozřejmě tady ten výpočet jako s prodejem, to už by asi tady zneprodával za 4 koruny, ale prodával bys, já nevím, možná za 8 korun. Jo, takže bys byl vlastně jakoby mínusu v plusu, prostě bys vlastně ve finále vydělával na tom, že máš elektrickou přípojku. Jo, a návratnost by se nám jako výrazně zlepšila. Jo, ale ani tady vlastně vidíš, že ani tady to není, že by návratnost jako fotovoltaiky byla, že za 3 roky nebo za 5 let je to prostě v kapse. Jo, že i když ta cena té silovky bude jako obrovská, tak stejně tady máš jako 7 let, prostě když budeš mít jenom tu fotovoltaiku, když budeš mít virtuální baterie, je to trošku lepší, když do toho přihodíš nějaký ten prodej na spotu, tak se ti to spraví ještě líp samozřejmě. Jo. Ale tohle je věc, která se fakt jako nepovede každému. Jo, tohle to, virtuální baterku, na to může dosáhnout každý, ať je na území ČEZu, Préčka nebo EGD, tam je to jedno, ale tohle, získat ten druhý, ten virtuální EAN aktuálně je prostě docela složitá věc, respektive pokud jsi na území ČEZu, tak bez té licence je to jako no go. Hele, a pojďme teda ještě zkusit poslední věc, a to je tu kalkulaci té nejmenované firmy. Tam dát tam ten příklad z té nejmenované firmy a schválně, jak to vyjde teda. To znamená, ty jsi chtěl, abych otevřel tady tohle, no. Jasně, no. A co s tím mám províst? No, vložit to do toho Excelu. To znamená, tady je 8 korun, že přemýšlej. Ano. Ano, tady přemýšlí 8 korun za kilowatthodinu, že bude. No. A oni tady totiž uvažují, že bude 8 korun za kilowatthodinu a že opravdu jako spotřebuješ všechno, co máš tady. No, prostě, to je, jako 8x7 je 56, že jo. To nemusím ani tam jako dávat, rozumíš mi? Jo, to vlastně vidím, že oni uvažujou, že vlastně máš 7,2, to znamená 7 MWh, jo, krát cena 8 korun, jo, 7x8 je 56, to je tvoje úspora. Jo, ten příklad tady je vlastně opravdu jako extrémně jednoduchý, tady to počítali v kalkulačce, to ani nedělali si na to žádný Excel. A je to nesmysl. To by neplatilo. I kdyby cena byla 8, já ji tam dám, tu cenu, jo, 8 korun. To jsem zrovna chtěl říct, protože oni teda jako počítají, že ta fotovoltaika by měla 100% návratnost teda. Že by měla 100% průnik spotřeby s výrobou. Jo. Což je nesmysl, že jo, jsme si řekli, 70%. Jo. Jasně, jo. Ale můžeme to udělat, jo, když tady dám jako 8 tisíc, tady dám taky 8 tisíc, jo. My tady teda my máme spotřebu výrobu 6, oni tam mají evidentně tu spotřebu plánovanou 7, jo. Platba 58, no. Zkus tam dát teda těch 7, no. Dobře, dejme tomu, že by to bylo ještě tam v tom vysokém tarifu, takže 7, jo. A tady bych dal pokryto, no já to tady mám s těma 70%, no, prostě, jo. Jasně, 46, jasně. No, takže 46 versus, vrátím se zpátky, 56. Ale víš co, jo, ono ve chvíli, kdy za fotovoltaiku zaplatíš 550 tisíc a pak půl roku čekáš na to, až ti vrátí dotaci, tak už nějakých 10 tisíc jako neřešíš asi takhle. Jo. Jasně, no. Ne, co tím chci říct je, že prostě na ty kalkulačky a na ty odhady úspor, které jsou na těch stránkách webových, se fakt jako nedá vůbec spolehnout a ty firmy to tam píšou z jediného důvodu, že ty lidi se na to ptají a chtějí jako nějaký číslo slyšet. Jo? Tak tady to číslo je. A pokud by nějaká firma byla jako super, super prostě upřímná
a dali by tam nějakou složitou kalkulaci, jako je ta, co my tady vyrábíme v tom Excelu, tak ty lidi to nebudou schopní vyplnit. Pokud tu kalkulaci ta firma jako na schvál podcení, tak potom ten člověk řekne, je, teď mi to vlastně nic neušetří. Jo? Takže vlastně z marketingového hlediska je úplně normální, že když tam dáváš nějakou nabídku, tak prostě řekneš, že to uspoří jako miliardu a přitom víš, že to tak nemůže vyjít jako v realitě ani náhodou. Jo? Že prostě je to 90% tvrzení nebo něco takového. Hmm. Takže rozhodně tomuhle tomu jako úplně nevěřit. Jasně, no, jasně. Chápu. No a nicméně tohle, co se bavíme, že jo, pořád, ale o nějakých jako naprosto ideálních podmínkách, že jo, ale že jo, ty jakoby vůči tomu světlu třeba a tak. Ty jsi tady měl nějakou pěknou stránku, jo. Je to tak, ale tohle je stránka, zase hodíme na ní odkaz, jo, nebo dám ti to, ať tam můžeš pak dát někde odkaz. Je to stránka, která umí vlastně vypočítat, kolik bude roční výroba tvojí fotovoltaiky na nějakém konkrétním místě, jo, v Evropě. Je to stránka, která je provozovaná opravdu Evropskou unii nebo Evropskou komisí, jo, a staví na, myslím si, že 15 letech dat hodinových průměrů, jo. A prostě to znamená 15 let sbírají data z celé Evropy, prostě hodinový průměry, na základě toho modelujou vlastně, jak vypadá průběh počasí průměrně na tom, kterém místě. Takže pokud někde je třeba nějaký mlhavý místo, jo, nějaká prostě v oblast okolo nějakého města v kotlině, kde třeba opravdu často bývají mlhy, tak tady to je zohlednění. Jo. To znamená, tahle stránka dává opravdu velice přesné výsledky. Zohledňuje i horizont, to znamená, pokud ťukneš nahoru, tak ti to ukáže, že tam horizont jako je v pohodě. Pokud ťukneš, že máš barák v údolí, tak ti to namaluje virtuální horizont a podle toho horizontu to pak dokáže říct, že vlastně slunce ti zapadne virtuálně dřív, protože zapadne za tím horizontem. Takže tohle to, ač je to vlastně zdarma nástroj, je to free tool, jo, tak je opravdu jako velmi přesný. Jo, a je hodně jednoduchý na použití. Nepotřebuje žádný složitý vstupy. To, co potřebuješ, je, že si... Tyjo, tak to pojďme vyzkoušet, protože my tady dole pod kopcem máme vlastně trubín, kde prostě vidím přesně, když je teďko neobdobí, jako je teď, že každý ráno je tam vlastně úplně jako mlha, vlastně celý je to vlastně zakrytý mlhou v údolí. Takže tam musí být jiný výsledky než u nás. Takže schválně tam zkus. Trubín, už... jo. Tady jsme u Berouna. Jo, byl jsi tam už. Je to za Královým dvorem ještě. Trubín, tady. Tady, no. Tak schválně zkus tam. OK, tak dejme tomu, že by někdo měl barák tady. Jo, můžeš ťuknout přímo na nějaký konkrétní dům. Jasně, no, to už je jedno, ale... Ono zase takhle, jo, ještě jedna věc. Jsi říkal, ráno jsou tam mlhy, jo. Ono ráno... To stejně jako vyrábí pred, protože to slunce není vidět, jo. Takže jestli ta mlha jako v 9 nebo v 10 hodin zmizí, tak to bude jako v pohodě, jo. No, ty ale... jo, teďko už třeba až jako v 11, nebo prostě jako fakt, to, jako teď, jak jsou ty rána. Tak pojďme zkoušet. Takže ťukneš sem, necháš tady zvolený, že máš teda elektrárnu připojenou do distribuční sítě, do gridu, databáze, že tam máš nějaký panely prostě z krystalického křemíku, polykrystaly, monokrystaly, ale ty čísla vychází úplně stejně, takže je to jedno. A tady řekne, že máš 10 kW-píků, což by bylo to maximum. Standardně systémový ztrát, je to všechno je vyplněný. A pokud bys měl tu krásnou věc, že bys mohl to dát jako optimalizovaně, nebo že bys to nedával na nějakou stávající střechu a nějakou konstrukci, tak je tady možnost zaškrtnout si, aby se optimalizoval vlastně sklon a natočení těch panelů tak, aby v tom daném místě byla největší výroba. Takže já to zaškrtnu, jo, a podíváme se na ten ideální prostě výrobu v tomhletom konkrétně daném místě. No a pak jenom ťukneš tady na tohleto tlačítko, jo. A tady vidíš třeba horizont, tady to šedý, jo, to znamená, to místo asi je opravdu někde v údolí, nebo jsou tam stromy, nebo něco, prostě je tam nějaký údolí, horizont, ne? Jo, takže paráda, ten se nám tady ukázal. Pak tady vidíš výrobu po měsících, jak budeš mít vlastně měsíční výrobu. A říkám, jsou to ty 15-letý průměry. Jo? Což jako je to ten příklad s tím kuřetem, jo? Že jsou dva lidi, jeden si dá kuře a vlastně znamená to, že oba dva jsou jako krásně najezený, protože měl každý půlku kuřete. Tak to je právě blbý, že tady to jako je 15 lidí prostě. A ono to kuře jeden rok jako může jich být třeba 5 a druhý rok jako -5 a vlastně se to zprůměruje, že to jako je dobrý. Jo? Takže na to pozor, můžou být roky, které jsou hodně špatný, roky, které jsou hodně dobrý. Ale v tom 15-letým průměru by to mělo vycházet asi takhle. No, to znamená, tohle jsme tam dali a tady máš ten totální roční výnos 10,8 skoro.
Jo, takže když budeme mít ideálně orientovanou fotovoltaiku tady na tomto místě, opravdu těch 10 MWh mu to určitě vyrobí. Samozřejmě, co sežere ten střídáč a ten systém, to jsou tady ty systémové ztráty, těch 14%, a s tím už se jako počítá. Jo. A kde můžu vidět to, tu ideální ten sklon? Nebo jak? Prosím tě, to je tady někde napsaný, a jo, teď nevím... kde, ale někde se to napíše. Někde se to napíše. Já si myslím, jestli to není tady to 35 a 0. Pojďme to zkusit. Ne, to tam bylo předtím. Já tady dám 10 a 10. Jo. Optimize. Visualize. Ne, není to. Info. To tady taky není. Člověče, já mám ten dojem, že jsem to tady někde viděl. Slope angle. Tady to je. Azimuth angle. Tohle to. Vidíš to? Jo, jo, jo. V tomhle místě to říká, že ideální sklon panelů pro, a ono to není pro zimu ani pro léto, on je to ideální sklon panelů fixní instalace pro maximální celoroční výnos. Jo? Mhm. Tak je 38 stupňů a minus 4 vlastně stupně od jihu. Jo? Takže není to jako jih, ale minus 4 stupně od jihu. To je daný prostě tím místem. No a můžeme udělat jednu věc. Řekneme, že bys nebydlel tam, co bydlíš, ale... že by ses přemístil někde třeba, já nevím, ke Znojmu, jo. Mm. Kde ho máme, Vídeň, Brno. No tam někde bude Znojmo, no. Někdo tady je. Tyhle, teď doufám, že se na to dívá někdo ze Znojma a není naštvaný, že nemůžu najít Znojmo, jo. U hranic to bude. Jeď pod Jihlavu k hranicím. Pod Jihlavu, jo. Tady no, je, hele, koukej no, na něj. To říkám. Jo. A dejme tomu, že bys měl fotovoltaiku tady, jinak všechno úplně stejný, optimalizace, jo. Než to zmáčknu, prosím tě, tak tady bylo 10,8, jo. A teď to přepočítáme. Ty kráso. Jo. Takže ono to opravdu, to umístění má význam. Nicméně, pro zjednodušení, všichni říkají ten axiom, 10 kW v Čechách, rozumně orientovaných, vyrobí 10 MWh. A to je ta premisa, s kterou my počítáme tady v té kalkulaci. Jo? 10 kW, že vyrobí 10 MWh. A další premisa, s kterou počítáme, je, že u té fotovoltaiky vlastně s baterkama je ten průnik výroby a spotřeby 70%. Jo? A proto tady vlastně tu tvoji spotřebu, je-li menší, násobíme 0,7. Jo? A takhle krásně to potom jde. Hmm. Takže paráda. Jdeš do toho? No, já jsem zrovna chtěl říct, že vlastně ty tady teda jediný, co tady samozřejmě z logiky věci ani nemůžeš do toho moc zakomponovat, ale vlastně tady nemáš jako zakomponovaný ten způsob toho topení, jakože vlastně třeba kdyby jsme tam zadali ten můj dům, tak to bude vypadat prostě, jak je to jako boží. Jak by se to jako vyplatilo. Ale to je právě to, proč tady na začátku jsme použili jednoduchý příklad, kde jsme tady dostali, že topí se plynem, dřevem, uhlím. To znamená, my můžeme uvažovat, že spotřeba ve všech měsících roku je vlastně stejná. Jo? Pokud bych věděl, že tady v tom domě se topí elektřinou, tak je ideální, když ten, kdo si počítá tu návratnost, zjistí spotřebu v těch třech nejhorších zimních měsících, což je listopad, prosinec a leden, a tu spotřebu odečte od té potřeby elektřiny. Jo? A potom vlastně na ten zbytek aplikuje těch 70%. Jo? Tak tohle, když uděláš, tak je to úplně safe a to číslo, který ti vyjde, bude pravděpodobně jakoby horší než potom realita. Jo? Že ta realita bude lepší než ten výpočet, který ti vyjde. To znamená, nemusíš odebírat celou spotřebu elektřiny na topení, jo? Ale jenom to, co protopíš v těch, nebo vůbec co spotřebuješ, listopad, prosinec, leden, to dáš bokem, vezmeš zbytek té spotřeby, třeba dejme tomu někdo má, nevím, 26 MWh, nebo opravdu hodně, takže odebere těch 20, který zjistí, že spotřebuje v tyhle ty 3 měsíce, to je teda fakt masakr, a na ten zbytek potom aplikuje, na těch 6 aplikuje to 0,7 a vyjde mu to jako krásně. No. Hmm. Bohužel tato věc se nedá do Excelu úplně nějak jako jednoduše napsat, jo? Že bych tady udělal takový, víš, jako takový pull down menu a že bys jako ťukl a tam by se ti, jo, čím topíš, tímhle, to bohužel jako nejde. Jo? Musíš použít trošku jako... Ne, to jo, ale jako já jsem to chtěl říct, aby tohle bylo jasný, jo? Protože jsme to tady jako nezdůraznili, tak jenom samozřejmě někdo, kdo se kouká na ten náš seriál jako od začátku, tak jako tohle už asi tuší, ale prostě je dobrý to připomenout, no.
Ale to mě hrozně mrzí, že jsi to řekl, protože já jsem se těšil, že právě na tohle to bude jako tisíce komentářů pod tím videem. Že ti to jako pomůže a zvedne sledovanost, když tam prostě bude ta diskuze brutální a ty to tady zase prozradíš. Jako. Díky moc, že jste dosledovali další video ze seriálu o fotovoltaice, který z většiny dělám s mým kamarádem Ondrou Bajerem, který to všechno tohleto pro nás dělá nezištně, dělá to pro mě zdarma, protože mi chce pomoct rozšířit tenhle ten kanál. Ten kanál já mám jako svůj primární zdroj příjmu, je to moje hlavní práce a potřebuju samozřejmě uživit rodinu, potřebuju uživit tohleto studio, potřebuju uživit střihače a podobně, takže mě to stojí nemalý peníze a tímhletím bych vás chtěl požádat, pokud se vám tenhle ten seriál líbí, tak nejlíp můžete podpořit tuhletu tvorbu tím, že se přihlásíte na platformu Patreon a budete mi přispívat něco měsíčně, protože z těch reklam na YouTube se tohleto dělat bohužel nedá. Je taky druhá možnost a to je třeba dělat nějaký spolupráce, což se v minulém videu úplně nepodařilo, protože obecně platí zkrátka a dobře, pokud je něco zdarma, tak to vlastně dneska už zdarma není a vy jste ten produkt, takže je lepší možná si dneska něco připlatit a nebejt ten produkt, nebejt ta ovečka, vlastně, kterou ty reklamní společnosti sebou někde tahají. Ale to samozřejmě nechám na vás. Budu moc rád za to, pokud se přidáte na platformu Patreon. Jestli se video líbilo, tak určitě dejte like. Pokud ještě neodebíráte, tak určitě dejte odebírat. No a jinak těšíme se s váma třeba na nějaký další video. Ať vám to proudí.